No, no, Matyášek, no. Takže pustíme se. Nádech. Raz. Hop. Máš si ty boty brát. Ještě jo. Tak, se tam chyť. Chyť se tam. Chyť se tam. On tamhle smlčník nefunguje, nebo co, že jste mi tenhle ten sebrali? Jo. To je jedno. Já se pouštím, jo, pouštím. Pouštím. A co to bude tam tomu smlčníku? Tak. Titulka.